jsem dostala dopis z ministerstva vnitra a rozlepenej. Tam jsme to došli. Mně to přijde jako 50. leta, nezlobte se. Toto by s náma vznikl osobně starosto. Vy jste nás nepřijali. Představitele, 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 představitele královského města. Madeinsnajm, Madeinsnajm. Momentální stav krást, na lidi srát, politicky kamarádské gesta. Oškubat co nejvíc rozpočet města. To je smrdi vaše jasně viditelně daná cesta. A podhozeně placený funkce, o tom netřeba mluvit, to se nelipí. 90 ze 100 au, kydání špíny, strana na stranu. Můžete dělat co chcete, já zůstanu, já velký Honza. Mám tu novou stranu, novou koalici. Nemějte kolegové občané hněv, ha ha ha. V popředí zůstávám i přes podepsání odchodu a jakéhokoliv vlivu, takzvaně na háku mám. Vedle sebe věrnýho mladýho Jakoubka mám a na Karlíka vedle SODS nezapomínám. Chlapci, chybí nám už jen plán, já velký Honza, já už ho v hlavě mám. Naházet špínu na stranu Andreja, podpásová Babišovina. A já se ptám, je čistá vůbec ještě nějaká strana? Jasně, že ano, každej, kdo hraje malou domu s něma, má předem vyhrané to drama. Čistý příklad, Jakoubek a Honza, chlapci, co si vyměnili kamarádsky politicky místa. Vaše komedie našeho města, takovým netřeba tleskat. Utopí se sami, žádní velcí chlapci, chování jak dospělé ženy. OK, zdravitě Keto MVP, to je pro celý magistrát. Do huby nasrat, nechci tuhle vyjebanou kulturu sosat.